Dnešní koronavirovou pandemií poznamenaná doba přímo vybízí k tomu, abychom se podívali, jak na tom byli se zdravím žáci a pedagogové gymnázia za Rakouska-Uherska. O zdravotním stavu najdeme v kronice zmínku u každého roku. Na ukázku tři takové citace z let 1877, 1878 a 1888 v podání Magdalény Studené. V měsících zimních rozmohly se zvláště mezi dítkami zhoubné nemoci, spála, mázdřivka a tak dále tak, že v některých rodinách až 4 dítky smrtí jsou zachváceny. I na ústavě našem objevilo se několik onemocnění, ale bohu dík, nikdo toho smrtí nezaplatil. Dne 17. prosince bylo vyučování pro nebezpečí hrozící od nákazy neštovicemi zastaveno. Dne 3. ledna zase řádně začalo vyučovati. Ze žáctva nezemřel ani jediný. Stav zdravotní vzbuzoval po celý téměř rok vážné obavy. Po dvakráté rozmohla se nákaza, neštovice, spala a tak dále, ve městě tou měrou, že musely školy obecné i cvičné zavřeny býti. Ústav nebyl sice tímto násilným přerušením vyučování postižen, avšak nemalý počet žáctva byl navštíven těmito nemocemi. Epidemii nesešel ze světa za žáctva nikdo. Za to jiné nemoci sklátily ve hrob předčasný z počtu jeho 3. Na počátku roku 1890 se na gymnáziu rozšířila chřipková epidemie. Jak zasáhla do chodu ústavu, se kronika zmiňuje docela obšírně. Pravidelný postup vyučování nemale trpěl chorobami od druhé polovice listopadu vždy hrozivěji se množícími. Ani prázdniny vánoční nepřinesly žádoucí a očekávané úlevy. Naopak po svátcích roznemohly se nemoci mezi žactvem i mezi členy sboru učitelského tou měrou, že vyučování počalo váznout divalně. Počet onemocnění chřipkou vzrostl na více než 25% žactva a ředitelstvo vidělo se přinuceno dne 10. ledna 1890 po rozumu nařízení veleslavné CK Zemské školní rady ze dne 3. ledna 1890 zastavit vyučování. Od 23. ledna opět se počalo vyučovati, ač následky neblahé té epidemie chřipkové, tou dobou snad veškeré kouty naší zeměkoule navštívší, jevily se nemile ještě dlouhou dobu. Případ smrti neudál se mezi žáctvem ni jediný. Pouze jeden studující musel ustati pro tento rok v návštěvě školy pro slabost pochodící z této nemoci. V roce 1898 byl naopak zdravotní stav dobrý, alespoň pokud jde o pedagogy. 3 zemřelí žáci za školní rok bylo v době před antibiotiky a moderními metodami očkování bohužel standardní číslo. Zdravotní stav profesorů byl po celý rok velmi utěšený. Nikdo v roce nezastonal. Rovněž zdravotní stav žáctva byl velmi dobře. Jen bohužel zemřeli 3 žáci letos. Priman Jaroslav Hůla, kvartan Alfons Škácha a oktavan Otakar Hanuš, za něž bylo slouženo rekviem v kapli. A na závěr 2 citace z roku 1907. Nejprve obecná zpráva o zdravotním stavu a pak z dnešního pohledu zajímavá zmínka o očkování. Také jiní členové sboru jsou se stiženi kratšími chorobami a neodkladnými záležitostmi, jinak jsou se zaneprázdněni. V úřadě učitelském byli zastupováni. Takže málo bylo neděl, aby za některého člena sboru nebylo třeba suplovati, ba často scházeli 2 i 3 učitele. Různými chorobami trpěli toho roku též žáci. Z nichž 3 zemřeli, 4 nuceni byli vzdát se studií a 5 jiných pro churavost nemohlo se podrobit zkouškám postupným za druhé pololetí. Nakažlivých nemocí mezi žáky nebylo. Aby se zamezilo rozšiřování neštovic, kteráž epidemie, vzniknuvší ve Vídni, objevila se v některých místech i v Čechách, učiněna byla po rozumu vynesení CK Zemské školní rady ze dne 19. září 1907 všecka opatření ochrana a školníci, jakož i 400 žáků, podrobili se očkování, popřípadě přeočkování, které dne 3. října 1907 provedl pan městský fyzik Heinrich v budově školní. K tomu, co jsme před chvilkou slyšeli z těch zápisů z gymnaziální kroniky, je vidět, že naše předky stužovaly různé choroby, kromě všeobecně vysoké dětské úmrtnosti. Mě asi překvapilo nejvíc, že ještě v roce 1907
se bojovalo proti epidemii pravých neštovic. Přičemž bylo možné očkovat děti už od konce 18. století. Jako první v našem regionu nechal naočkovat některé své děti proti pravým neštovicím Jakub Jan Ryba už na přelomu 18. a 19. století. Další chorobou, která sužovala tehdejší populaci, hlavně teda dětskou, byl záškrt. Potom také běžné nemoci, jako byla spála, a proti těmto nemocem tehdy ještě očkování nebylo.